Daboval jste, že jo, Gordon Ramsay v Simpsons. To je highlight mojí kariéry. Jako. No tam je vtipný, že oni řeknou, ale on, ta postava vypadá jako Gordon Ramsay, ale řeknou, hele, Paul Reich. Až budu jednou se psát nějaký nekrolog, tak to bude na první řádce. Sledoval jste nebo sledujete? Moc ne, úplně na, nárazově. Jako a... Jestli jste byl rád, když vás třeba oslovili. Že jsem... Tak jako, jak jsem řekl, já to myslím vážně, to je jako významná jako věc. Jako prostě spousta lidí jako v show businessu by tam rádo bylo, podle mě.